Čus lidi, dneska vás vítám u prvního videa ze hry, nebo prvního videa ze nějaké té další oby a vy mi to sice budete věřit, ale tahle ta mapa má 200 stageů, takže to bude celkem těžký, ale já si věřím, že to dáme někdy. Já to musím prostě úplně zajít od začátku. Jenom si lidi potřebujeme otestovat, jestli to funguje. Jestli to bude fungovat, tak. Uložili jsme si to předtím, takže by to mělo tak fungovat. A jestli budeme zase na začátku, tak to ukončím, ale budeme zase potom hrát pizzerii. Ne, takže to tak nefunguje, takže lidi, končíme. Končíme. Tak jo, končíme, protože to nefunguje, žádný save. Takže končíme. A dáme si ten... No a dáme si... Dáme si hide and seek. Sorry lidi, to jsem si krk. Já to jsem nechtěl, já jsem nechtěl rozklik něco. To snad nevadí. No nic, ty jo, wow. Tim. Tady máme autora. Hide and seek. Extrém. Já jsem... No, tak to padlo na někoho. Čau, tatí. Tak se jdeme schovávat. Díky, tati, že jsi mi pustil větrák, to je... To je vždycky důležitý. A já znám jednu velmi hodně dobrou schovku. Znám jednu velmi hodně dobrou schovku. Akorát, že ji někomu neřeknu. A pokud tady někde jsou pneumatiky. Jo, tam jsou pneumatiky. Dobrý. Tak jo. Fouká mi tady větrák. Já nevím, jestli to slyšíte, ale mám zapnutý větrák. Tak doufám, že mě slyšíte. A... Doufám, že to půjde. Tak. No tak jako já nevím, jestli to je úplně geniální, ale no, dá se to tak říct. Ta kočka zase mňouká, slyšíte to?
Kde je ten QR? Já ho nevidím, protože jsem v pneumatice. On je tamhle. Tak co? Není to on. Naštěstí. On je vrah. Nebo teda ten QR takovej. Panečku, teď lidi mám šanci, pokud se mi to podaří, teď skočím na to. Já, teď nás to někam portlo. Máme coiny. Jsme na tabulce. Jestli to tady můžeme prohlédnout, co je ze zhora. Tady je zabíječ, tady. Musím si hlavně dávat bacha, aby se ten zabíječ nedostal ke mně. Naštěstí neví o tom, že tamhle ten čudlík způsobuje to, že se portneme sem. Jsem rád, že to, doufám, že to nezjistí. Bacha, on jde už po někom. Jde po tobě, kámo, jde po tobě, schovej se, dělej, běž! On mu teda uskočil, ale těsně. Oni teďko tady asi paní řvou venku. OK, takže jsme vyhráli, ale no, tak jdeme na nějakou. Teď. Moje nejhorší. Moje nejméně oblíbená. Prosím, ať nepadnu já na, jako na vraha. Ne jako na vraha, na takovýho toho zabíječe, prosím, ať nepadnu. Ne, já se na to padu, nebo já nechápu, co to znamená. Já nechápu, co to znamená. Ale padlo to na mě. Jo, jasný. Jo, jasný. Takže já jsem teďko ten speciální člověk, což je zabíječ. Proč? Proč, Ježíšku, proč? Aspoň můžu tak respektovat, kam jdou. Aspoň to vidím. Někteří půjdou tady na počítač. A ona půjde tady nade mnou. Kam půjde? Schová se za knížky. Dobře. No, tady ten se schová za... Nebo kam se schová on? On se schová tamhle na knížku. Tak. Ale tak lidi, aspoň máme jednu odhalenou. Ale víte, v čem mám já výhodu? Že jsem rychlej. Já mám v tom výhodu. Ahoj.
Já jsem si ji všim, já jsem si ji všim. Teď já jsem jenom dělal jakože prostě... Zabil jsem jej. Tamhle vidím, na stole. Jo. Já ho viděl. Tam nahoře jsou dva. Já jsem nedoskočil. Počkáte, to zkusím ještě jednou. Tak už jsem tam doskočil. A co se tady jako snažíš? Kde je? Zabil jsem ho nebo nezabil? On se mi schoval. Utek dolů, anebo jsem mi šel schovat. Tajně. To mě baví za zabíječe. Tak já ho tajně napadnu ze zadu. A potom vím, že zbytek šel tam nahoru. Důležitý je to, že se dostanu aspoň nahoru. Já tam doletím. Nebo i doskáču. Tohle mě baví. Jaká mě to portlo? A tamhle je na trofej. Kde to zabil? No ale kam teď? Ježiš. Kde je? Kam jsi skočil? Mám ho. Easy. Ale je jich tady ještě spoustu lidí. Mám teprve 4 ze 13. A to dále pěkně pokazil. Já jsem ale hodně rychlej, takže ho jen tak dohoním. Mám ho. Tačí... Cože? Mně jako zbývá jenom 3 ze 13. Takže mi zbývá chytit ještě 3. Tady někdo není. A kde by mohli sakra být? Musím se koukat za předměty. No jo, ale já už to nestíhám. Já už to... Tam jsou dva! Ale jak se mám k ním sakra dostat? A já se na to vykašuje. Jak se mám prostě k ním dostat? No, k ním se vůbec nedostanu. To nevadí, ale stane se, že jo. Hele, jako lidi, byl jsem dobrý, protože jsem chytil 10 ze 13. To je dobrý úspěch, ne? Ok, lidi, já už to asi ukončím radši, protože už nevím, co mám dělat. A mimochodem, lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr a to bude, a pokud mi dáte odběr, budu za to moc rád, když dáme hranici 10 odběratelů a budu za to strašně, budu mít radost, když mi dáte 10 odběratelů, dáme hranici. Co myslíte, dáme pro jedno video, dáme hranici třeba takových 15, nebo 16 zhlédnutí dáme u tady toho videa do 2 dnů a mlchem lidi dáme taky těch 10 odběratelů, takže lidi, já v tom budu doufat, takže zatím čus.